Karlovarský kraj rozdělí mezi obyvatele ve třetí vlně kotlíkových dotací 69,7 milionů korun. Letos v lednu vyhlásilo Ministerstvo životního prostředí České republiky další výzvu pro kraje, které mohou v jejím rámci požádat o dotaci pro občany na podporu výměny starých kotlů na tuhá paliva s ručním přikládáním. Spuštění výzvy v Karlovarském kraji je plánováno na polovinu letošního roku. Dotace budou poskytovány na plynové kondenzační kotle, na biomasové kotle s ručním přikládáním a na tepelná čerpadla nebo automatické kotle na biomasu. Kombinované kotle na uhlí a biomasu již podporovány nebudou. Stejně jako v předchozí výzvě se i tentokrát budou žádosti zadávat do elektronického systému. Lidem tedy odpadne nepříjemné čekání ve frontách na zaregistrování potřebných dokumentů.